Pamatuje si každý krok. Běhá, překonává, trénuje. Nikdy nesmí polevit, nikdy nesmí zapomenout. Proč? Protože dělá vše poslepu. Za 2 roky mi bude 40 a mám občas pocit, že vám ten paměťový jako zásobník dojde. Ale jako ne z hlediska těch parkourů, ale celého života, protože kamkoliv jdete jednou a chcete tam jít znovu, tak si tu trasu příště už musíte pamatovat. Ve chvíli, kdy si ji nepamatujete, tak jste jako v pytli, no. Couvy, hraj. Paša. Jmenuji se Jitka Krejcárková a věnuji se výcviku vodících a asistenčních psů. Jitka se narodila s těžkou zrakovou vadou, která je klasifikovaná jako zbytky zraku neboli praktická nevidomost. Moje vlastně zrakové postižení se dá asi nejjednodušeji popsat tak, že to, co zdravý člověk vidí zhruba ze 60 metrů, tak já vidím z 30 centimetrů. Jitčin handicap je však při cvičení vodicích a asistenčních psů velkou výhodou. Výcvik se zrakově postiženým trenérem je totiž daleko intenzivnější a pes se lépe připraví na situace, které ho v reálu čekají. I tak mají ale výcvik psů na starosti zpravidla zdraví lidé. Zrakově postižení většinou psy pouze přezkušují. Pro Jitku to ale neplatí. Bezva, na zemi kanál, stůj, teď ho vrátíme, jo, protože mám vlevo daleko víc místa a vzal to tím úplně úzkým jakoby po chodníku. Tak ho za to opravíme, aby to prošel tudy, kde je víc místa. Nejtěžší je pro pejska právě to samostatné vyhodnocování situace, kdy ten pes musí sám, až dostane od vás povel, tak musí vyhodnotit, jestli ho má nebo nemá splnit. Protože pokud by vás to ohrozilo, tak ho splnit nesmí. Děláte dobře, jo? Tady vlastně je jakoby téčko. Je to chodník, z kterého jsme přišli. On čekal, že co řekneme, a šel správně, protože jsme neřekli nic, tak je dobře, že nikam neodbočil si jen tak. Organizace Pes pro tebe, ve které Jitka působí, doposud předala 65 psů. K novým majitelům se dostane okolo 6 čtyřnohých pomocníků ročně. Všichni ty psy se speciálním výcvikem musí ovládat i poslušnost a lidé se mohou věnovat s nimi i různým sportům, například agility. Klient si nejprve musí projít trasu s Jitkou, která ho upozorní na možné nástrahy. Teprve pak může trasu proběhnout v plné rychlosti. Tak, krz. Běžím rovně skrz. Jo, a tady musíš přidat, protože on vyletí docela rychle. Vpřed. A teď běž normálně s ním do toho oblouku tady, jo. Jsou blíž, než byli předtím trochu, jo, takže to má jednodušší. Krz. Další tunel. Krz. A poslední. Jo. Rovně. A když vlastně budeš od toho tunelu, tak jeden velký krok, tak ti to vyjde do cíle na tu bočnici cílovou. Jo. No? Utíkej! Před. Během natáčení štáb vyzval Jitku k malému testu. Poprosil ji, zda by trasu mohla proběhnout ještě jednou. Tentokrát ale s kamerou. Souhlasila. Při tom samotném běhu vidím ty překážky až prostě na poslední chvíli. Technici kameru upravili tak, aby co nejvíce napodobovala Jitčino zrakové postižení. Výsledné záběry mluví za vše. Každý rok se koná týdenní seminář pro klienty a dobrovolníky předvychovatele, kde se procvičují dovednosti jejich svěřenců. Tento seminář probíhá v Praze, kde je rušný provoz a mnoho nástrah, které psího pomocníka perfektně prověří. Vodicí psi musí povinně umět obejít a označit překážku, udržet nebo změnit směr a tempo chůze. Tak, teď je tady kanálek a doleva půjdeme. A doleva.
musí dát páníčkovi vědět, že společně vstupují na chodník nebo ho opouštějí. Převést nevidomého přes vozovku a vyhledat schody, dveře nebo bankomat. Kam jí dveře? Dobře. Jasně, když jdete a jste někde, kde nevíte, že jsou v cestě schody, tak nic neříkáte a pes se zastaví na prvním schodu. Ale když jedete metrem, tak víte, že z nástupiště musíte vždycky schodama nahoru a tím pádem musíte psa nechat najít schody. Jo? Ale většinou je lepší, když ten člověk z toho psa právě poveluje, protože se vám může stát, že na té ulici sice je sámoška, ale pak je tam dalších 5 míst, kde potřebujete po každý odbočovat jinam a ten pes vám potom bude, jak my říkáme, trasovat. Když ho to necháte dělat, tak on potom dělá, že to řídí on. Takže pak jdete, chcete na polikliniku, jdete do sámošky. Protože jste teďko vždycky chodili do sámošky. Lavička. Tak proto se říká tomu psovi, kam má jít, aby vždycky to, kam má jít, bylo na vás a on řešil jenom ty překážky. Ping. Byly zákeřní sloupy vlevo. Vodící ani asistenční pes se nehladí, protože se musí soustředit na svoji práci a rozptýlení by toho člověka mohlo ohrozit na životě. Organizace Pes pro tebe cvičí psy vodící, kanisterapeutické a asistenční. Kanisterapeutičtí psy prohřívají klientům svaly a pomáhají procvičovat části jejich těla. Blízký kontakt se psem postiženému pomáhá jak po psychické, tak i po fyzické stránce. Pro laiky může být velkým otazníkem, proč majitelé nechtějí, aby se jejich pes naučil dávat pac. Asistenční pes u diabetika tím totiž označuje prudký pokles cukru v krvi. Člověk si okamžitě hladinu cukru změří a případně si vezme léky. Vodící a asistenční psi mají velkou zodpovědnost. Jejich výcvik je dokonce podobně náročný jako výcvik policejního psa. To proto, že jsou na nich jejich majitelé zcela závislí. Vodící nebo asistenční pes s tím člověkem 24 hodin denně, tráví s ním veškerý svůj čas. Ten pes si myslím, že je asi nejšťastnější pes na světě. Já krmím své psy a vlastně i pejsky v předvýchově a ve výcviku krmivem Fitmin. Jednou z důvodů je to, že je to český výrobce a taky pejskům krmení hodně svědčí a momentálně vlastně vidíme i změnu, co se týče třeba kvality srsti. Máme menší spotřebu toho krmení u pejsků, což v počtu asi 15 psů už je hodně znát. Tak já všeobecně jako to, když zjistím, že je to dobrý a ještě je to český, tak si to tím spíš koupím. Vodící psi se naučí téměř cokoliv, aby svému páníčkovi usnadnili život. Jednou z nejtěžších dovedností je podání mince. Tobě, když opadne mince, tak se pro ní normálně ohneš, zvedneš si ji, ale já bych musela někde lézt po 4, takhle řeknu kam je a tam jí podá. Protože to je fakt jako hustý, jo. Když to pustíte, teď neslyšíte, samozřejmě slyšíte, kam se koulí. A kde, ale musí se koulet a dopadnout takový to tup, že jako umíte třeba si poslechnout, kde je, ale stejně musíte líst po 4 a šahat, abyste jí na tom místě našli. Tak je to dobrý. Ale ona může podávat i tu kornu, ale je to už v hubu, no. Že to může spolknout. Vodící pes tomu člověku nahrazuje zrak a asistenční ruce a nohy. Šikovný. Dobře, před.